Milujeme dřevo v dokonalém provedení. Jako specialista na zpracování a výrobu produktů z masivního dřeva jsme již více než 95 let spolehlivým partnerem pro průmysl, zpracovatele dřeva, například truhláře a projektanty. Mein Name ist Dagmar Poindl. Ich bin der Christoph Poindl. Und gemeinsam sind wir die 5. Generation der Firma Kohler. Rodinný podnik se postupně rozrostl na skupinu firem s přibližně 200 zaměstnanci, působících na 3 místech a jeho mezinárodní zákaznické portfolio čítá přibližně 2000 firem. Nakupujeme dřevo pouze z obnovitelných zdrojů těžby a v nejvyšší kvalitě. Denně zajišťujeme výrobu individuálních produktů i sériovou výrobu. Základem jsou vedle kvalitních surovin také naši odborně způsobilí zaměstnanci a mnoho speciálních strojů. Individuální zpracování a zohlednění přání zákazníků jsou pro nás důležité. Díky vlastní výrobě nástrojů pro flexibilní výrobu vytváříme často ve spolupráci s našimi zákazníky cenné dřevěné komponenty, které stojí za udržitelným životním stylem. Rozsáhlé skladovací prostory nám umožňují realizovat dodávky just in time. A jaké produkty vlastně Kohler svým zákazníkům nabízí? Kruhová a profilová madla. Designové desky. Dřevěné mřížky. Soustružené díly. A mnoho produktů vyrobených na zakázku. Dřevěné komponenty pro nábytek a bydlení. Široká nabídka profilových klišť, včetně profilů dle vašich požadavků, již od 100 běžných metrů. Naše výrobky se používají v interiérovém designu a průmyslu. Kohler je spolehlivým dodavatelem pro renomované značky po celém světě. Výroba kvalitních komponentů ze dřeva.